Rožnovské srčnice v černých dresech hostily v 11. kole druhé florbalové ligy žen první letku Sokola Ostravy Poruby. Ta přijela jen s jednou pětkou, která dokázala domácím hráčkám vzdorovat pouze v úvodní třetině. Ve druhé části Rožnov získal převahu a postupně zvyšoval svůj náskok. Na 4-0 upravila skóre Orságová a chvíli na to přidala pátou branku Konrádová. Třetí třetina pak byla střeleckou exhibicí florbalistek Rožnova. Jen půl minuty po úvodním vhazování znovu vypálila Konrádová a bylo to 6-0. Ve čtvrté minutě Šaferová krásně trefila růžek branky Poruby a Sršnice vedly už 7-0. Tím ale jejich spanilá jízda neskončila. Osmý gól střelou z dálky přidala Zvonková. Konec utkání dohrávaly Sršnice ve vlažném tempu, přesto Šaferová stihla dát devátou branku Rožnova. Desátý byl blízko, nepadl jen díky několika dobrým zákrokům ostravské brankářky Macháňové. V následujícím domácím utkání 11. kola pak florbalistky Rožnova porazili B tým Olomouce a těsně prohráli s Opavou. Zisk 6 bodů je posunul na 4. místo tabulky a další zápasy druhé ligy hrají v Hranicích.